Nenávidím otca, nenávidím ství a palma mi odbíjá řícha tělo. To je tak. No to právě ty, co svoji prodajskou duší nemůžeš pochopit. Tam si hraje, přijde tráva, já jsem tráva, ty jsi tráva, on je tráva, a ty jsi tráva. Jak vám mohu říkat, tak jste celý autor. Takový tělo a nezabuduje to. Počkej. To se ti neříkala. Přišel tam do svěda vedoucí, že si prouzívala 12 litrů, na těch bystro, nebo to. Když to neznala. Jo. Tak on to jiný, co vybrali. Když k nám. Ne. To právě ty s tou svou prodajkou. S tou svou prodajkou duší nemůžeš pochopit. Tam si hraje, přijde kráva, jsem kráva, ty jsi kráva, on je kráva, ty jsi kráva. Tak se celý halí do roku. Nakládám vodičku. Bože, takový tělo, on se tankuje. Nevěděli. Počkej. To jsem ti neříkala. Přišel na do svého vedoucí, že to bylo říkala vynáčečnou, takový vyšlenou. Když to řekla. Jo. Potřebuju. Jo, dobrý, jenom na... Nejsem hlas. Byl šťastný, že mě to může nabídnout. To jsou jiný. Nastálo herečku, krásný, rošnou, takový tělo a netankuje to. Počkej, to si můžeš neříkala. Přišel na tom svého vedoucí, když to říkala vyrážit, takový víc, to nedala. Jo! Potřebuju. Jsou mít mladá. Já se tam občas hodím. A nemají lidi rádi. Byl šťastný, že to může najít. Jo. Od toho jsou jiní, co vybrali. Chodí k nám na kontrolu mužiky. Jednou vytáhl kravičku od syrek. Jenom klapá. A povídá. To říkáte. Vytáhl nebuďte do střezu. Ne, že stále, že to tak vyhoupneš. Tak. Verši a hůzí řeči. Proč to ne?